Ahoj, tady je Tomáš z Artisanu. Dneska si řekneme něco o dřevěných prknech Bankeraj. Bankeraj je tvrdá exotická dřevina. My našim zákazníkům nabízíme terasová prkna Bankeraj pro stavbu jejich teras. Terasu si můžete postavit u domu, v altánu, v pergole, v zimní zahradě, prostě kdekoliv, kde potřebujete tvrdé, trvanlivé dřevo. Další vhodné použití terasových prken Bankeraj je například, když chcete obložit betonové schody anebo si třeba postavit molo u řeky. My našim zákazníkům v Artisanu nabízíme terasová prkna Bankeraj v kvalitě premium. Co to znamená? Výrobce, když vyrábí terasová prkna, dá stranou všechny prkna, která obsahují nějaké vady. Častá vada je třeba dírky pod dřevokazném hmyzu. Ty se pak vytřídí do kvality standard a zůstane kvalita premium. Tu nabízíme my našim zákazníkům. Přírodní barva terasových prken Bankeraj je žlutohnědá. Úplně normální jsou jemné barevné rozdíly mezi jednotlivými prkny. Pokud vám ale přírodní barva Bankeraj nevyhovuje, můžete terasu natónovat terasovým olejem, a to třeba do tmavě hnědá anebo šedivou. Terasová prkna mají z výroby navoskované hrany. Tohle je hodně důležité. Prkno, když má navoskované hrany, tak do něj vřezu neproniká vlhkost a nebude vám od konce praskat. Proto je velmi důležité, když prkna budete při montáži řezat, navoskovat hrany voskem na řezné hrany, který našim zákazníkům také nabízíme. Často se nás naši zákazníci ptají, zda je nutné ošetřovat terasová prkna olejem. Nutné to není, ale je to určitě lepší. Když terasová prkna olejem neošetříte, tak vám brzo začnou šednout. Taky terasová prkna můžou začít praskat a celkově životnost terasy bude nižší. Když terasová prkna olejem ošetříte, tak budou dobře odpuzovat vodu. A to je pro životnost terasy opravdu důležité. Když se přeci jenom rozhodnete po nějaké době, třeba 2 letech, že šedivou terasu s patinou nechcete, i to se dá zvládnout. Koupíte si očeďovač, terasu očedíte a pak znovu natřete olejem. Tak terasu uvedete do 80% stavu nové terasy natřené olejem.